Ja, ich bin der Simon. Für Singin' Simon mache jetzt länger eigentlich keine Musik mehr und komme aus Helmbrechts. Ja, das Zusammenarbeiten einfach, weil das ist, glaube ich, auch der Hauptpunkt, wo wichtig ist, wo es darauf ankommt, dass die Leute sich eben zusammenwürfeln und dann da ein konkretes Projekt ausarbeiten und dann wird es aufgenommen. Das ist so was mir jetzt persönlich am besten mit gefallen hat einfach. Wenn man dann sieht, da entsteht einfach ein Song und dann entsteht der nächste. Das ist das Wichtige, glaube ich, halt auch. Ahoj, já jsem Miloš, je mi 18 let, jsem zpěvák a kytarista a mám rád a dělám hudbu R&B, pop, rock a podobné věci. Takže tento projekt je určitě jako výborný v tom, že člověk se spotká se spousty lidmi, který normálně za normálních okolností třeba nepotká. Navíc je to prostě super zkušenost, že je to v jiném jazyce, konkrétně v němčině. Člověk se věnuje i angličtině a procvičí si ten jazyk, což je skvělá zkušenost. A rozhodně člověk dostane i takovou tu další energii do toho pilovat prostě ten svůj talent a makat na sobě. No. Tak jo, čau, jmenuji se Dalibor Pelt. Pocházím z Karlových Varů, hraju na baskytaru a tady hraju taky na baskytaru a na bicí a snažím se jamovat. No, nečekal jsem radši vůbec nic, ale vlastně čekal jsem to horší takhle. A nakonec nás to překvapilo, tady ta budova, celé vlastně vaše výbava, jako celkově nás bylo dobře postaráno. Myslím si, že jsme se užili dobrou party, takže já jsem spokojen.